celoživotní vyznavač Škodovek a jeden z nejzkušenějších pilotů ve startovním poli, Zdeněk Václavík, se spolujezdcem Václavem Hájkem na voze Škoda Fabia. No, tam ho ještě tady vyřadili technické problémy, nebo řekněme dětské nemoci nového auta, ale doufejme, že tady Rally Morava už se mu podaří celou soutěž dokončit. Že můžeme na cílové rampě přivítat také posádku 665, posádku Zdeněk Václavík a Václav Hájek, kteří svůj první start, no pardon, druhý start s vozem Škoda Fabia proměnili v 60. místo absolutně. Cílovou rampu.